To je prostě od... Co to? Co to je, boha? Já nevím. Co to sakra? Konec světa. Je, pojď se! Kam? Co to je? Co to je? To černý? Čus, já jsem Šubrejka a dneska tady bude další video z Robloxu. Dneska tady máme další elevator s Maky. Čus. A káte, ten elevator je taky úplně asi nějaký z Brusu novej, nebo já vůbec nevím. Ale my jsme ho teďko našli úplně totálně random. Jmenuje se The Elevator. Není to žádný normal elevator, nebo co jsme měli předtím, nebo Big Elevator. Tohle je klasický elevator, v podstatě už můžeme asi dovnitř, Maky. Ano. Pať. A je super, že v tomhle tom výtahu je 265 pater, což je fakt obří. Dobře. Co to je? Jako vůbec totálně nevím, a třeba tady to patro? Vypadá to docela zajímavé, nicméně lidi, pokud se bude rychle líbit, nezapomeňte hodit like, a když tady bude samozřejmě třeba 600 lajků pro další videjko z dalšího elevatoru, tak to bude vážně paráda. A jako natočíme další díl samozřejmě, protože vám se ty elevatory hrozně líbí, což je paráda. Takže super. Nicméně, tady ten cápek furt neustále po mně, Maky. Ten noob. A nevím, za jak dlouho teda to patro... Je tam nahoře, máme pato, že za jak dlouho to skončí. Jo, 3, 2, 1. Jo. Dobrý, ten nubák nezmizel, on tady furt je. A jsou dost divný tady ty velký dva cápci. No, je taky divný ještě, jak se smějou, že jo? Jo. A máš tady dokonce i ty HPčka nad sebou, jakoby, jo, což jo, je taky jo. Super. Taky. No, jsem na to zvědavý, co tady dneska zažijeme za nějaký blbosti. Ale uvidíme. Uvidíme, jdeme na to. Hele, ok, 1 sekunda a je to tady. Takže máme tady první patro. Kráva. Proč tam je kráva? Já vůbec nevím. Já jsem mrtvá! Všichni jsme chcípli. Ne, my jsme dementi, my jsme se měli schovat. Jo. Ježiši. Co to sakra bylo, boha? Dobře. Vůbec totálně nechápu, co to sakra bylo. No nevadí, ale taky. Samozřejmě čekáme teda na další patro. Další patro Ale teďka asi budu vždycky chodit takhle jako na ty strany radši. Kdyby náhodou, jo, jako kdyby vlastně, náhodou. No. Ježiš, máme může jít pryč, ten nubák furt neustále za mnou chodí, hej. To je fakt otravný. Ale. Get off my lawn, furt ten neustále říká. Já budu tady ale hezký. To je prostě nějaký ten, ne? To je NPCčko, no. To je prostě od... Co to? Co to je, boha? Já nevím. Co to se sakra? Konec světa. Je, pojď se! Kam? Co to je? Co to je? To černý? No, já to vidím, no. Co to je? To je nějaká jebrouk, ne? Co? WTF? Jo, ty si musíš vyhýbat. Vyhýbej se všemu, jinak umřeš. Pozor. To je nějaký boss battle? Nevím, asi. Vyhýbej se mouchám. Ale ono, já myslím, že jde skákat a ono skákat nejde. No, možná jako vy ve dvědečku jenom. No. Ježíš, tak co to je? Co to je za kravinu? Dobrý, vyhybám se, zatím žiju, jo? Dobře. Ty rakety. Co to sakra? Ty mouchy jsou dobrý! Jo, no. Toto je fakt originální elevator, tohle jsem teda fakt ještě neviděl. Takovýhle patra. Sakra, tyhle ty koule nesnáším, já za chvíli chcípnu. No já taky. Z těch koulí. Ty koule jsou pěkně na prd. Ale vyhýbám se zatím, je to v pohodě. No já už mám úplně malinko hápek. Až tak? No už jsem mrtvá. No. Jo, blbý koule. Maky umřela. Ne. Ne, mě se akorát zemřel. Já nemůžu furt tam skákat, ale já jsem se teďko vylečil trošku. A zase další mouchy. Já nevím jako na co čekáme, jestli čekáme mouky. Dokud všichni neumřou. Nevím, už jsem umřela, už jsem tady zpátky. A kolik tam je ještě sekund? Vůbec nevím.
Nějak jsem se nekoukala. Jo, počkej, ty se sportla jako takhle zpátky. No. Hned jsem se portla k vám. Teď je najednou jedna hudba. Takže by možná? Že by to byl konec už, boss battle. To je fakt divný bo... O! Já jsem, jo, dobrý. Dobrý. Tak jsme jako asi přežili. Asi jo. Tak jdeme další. Jo, jdeme dál. Tohle to bylo fakt jako dost zvláštní teda jako. Nečekal jsem takovýhle patr, ohej. Já tady mám to, tady mám dvojče. Tak již teda on má jiný triko. Ano. OK, máte další patro. Za 2 sekundy, za sekundu a máme to tady. Tak, co to bude? Tacos! A to bude míst? Hele, nejde to jíst. No, to prostě přesto chodíš a mizí to. Jo. Takže jíme nohama. Až tak? Jo. Je teď nějaký taco, který svítí. A jo? Já mám taco v ruce! Ne, já chci taky. Musíš ho sehnat, jak svítí, tak musíš přes něj přejít a tím ho sebereš. Já mám taco! To je trapný. Měla jsem Coca-Colu předtím, to já bylo vím, lepší. Měla jsi Coca-Colu a všichni ti záviděli. Hrozný. A já jsem právě měl pizzu v inventáři, jsem ani nevěděl. Ale dobrý, já mám taco a svítím s tím tady hezky. Mám takovou tu, jak se tomu říká, prskavku. Prskavku. Jo. Je to super. Ale dobrý, schovám to radši, uvidíme, co bude teďko dál. Tak. Jo. Třeba bude Coca-Cola znova. Mohla by být. Ne. Víš, co to je, Maki? Jo. Obíčko. Cajku, jsem první. Jo? Jo. To se docela divím. Taky. A? Kdo to udělá jako první? Já jsem cípnul, takže já to jdu zkusit znova. Zostala jsi co? Ne. Fakt ne? Ne. Jsem trošku očekával, že to něco dostaneš, když to dáš. Jako jo, no. Prej nic. Ale byla jsem první a nespadla jsem. Počkej. Tak a jsem tam. Taky to mám, ale nedostal jsem taky nic. Jsi na to legraci, ne? Vidíš. A teďko, ne. Taky jsi nic nedostala, viď? Vy jsi hned chtěl něco dostávat. Jo? Jako prostě, když jsme to dali, většina z lidí, co tam teďko byli, tak to většina lidí nedala. No jasný. Tak prostě si říkám nějaký bonus. Dej mi bonus. Chci ho hned. Bože můj. Nevadí. Já budu tu mít teď rovnou zase další patro. Už jsme dneska měli 4 patra. Je dobrý, že ukazuje, jaký patra jsme udělali. Jo, to je pravda. Tak. OK. Co? Chce hot dog. Aha. Taky to... Co? Jo, asi tak. Jo. A Crazy Robloxian bude s náma jezdit ve výtahu. Ježmera, co to mám? Hot dog? I když to hot dog... Máš hot dog? No hot dog to ne, jako nevypadá, čuč. Proč máš hot dog? Já chci jaký hot dog. Jo, a on bude chodit za tebou. No. Tak počkej, dej si to prý z ruky. Dobrý, a nejde za tebou. Fajn. Teď ten hot dog má někdo jiný. Prostě když máš v ruce ten hot dog, jo. Tak on za tebou bude furt chodit. Ježiši Kriste. To jsou fakt blbosti tohleto. No to teda. Zase s někým jiným. Bože. Černo. Je, počkej, teďka tam nechodím, jdu na kraj. Tak jdeš na kraj, Prej, daj. Jo, jsem na... Jsem na rohu. Aha! Maki. Prej, umřem asi všichni. Jo. Ne, dobrý, ne? Přežili jsme. A teďka. Jak mouchy. Prejde, přežili jsme. Dobrý, je to v pohodě. To je dobrý. Že mu furt s tím hot dogem tady otravujete hrozný. Furt teď řve. Bože. Tak já se vezmu radši taco. A budu ho hezký jíst. Bude dělat sluníčko, jsem chtěla říct, myslím hvězdičky. Jo. Nejlepší hvězdičky. Jo. OK. Jdeme dál. S tím hot dogem. Budu mít to? Vajco? Co to? Potato?
Jo, ty jsi vzal v obě dvě. Chceš jedno? Jo. Tak počkej, já ti ho možná vyndám. Ne, nevyndáš. Ne? Ne. Ne, nejde to vyndat. To prostě pokazil, že jo, chamtivej seš. Jo, já mám potato. Maki dneska nemá nic, to je divný. No protože ty seš chamtivej. Ale prdlajs. No jo. Já jsem myslel, že mi to nedá už. Víš, co je myslet? Jo. Říkat to nebudu, a nejsme zprostí. Tak můžeš to říct i bez prostých slov. To neumím. To neumíš, viď? No, to bylo jasný. Je tohle zpěváka znám? To je? Bože. To zpěváka znáš, tu písničku znáš to pro. Klidněj. Ježišmarja. Já to znám. Bože můj. To je nejlepší patro, co může být. Never gonna give you up. Prostě. To je top. A komu se to nelíbí, ať mi víte, co políbí. Nohu. Třeba. A pravou nebo levou? Pravou. Já už myslím, že nevnímáš. Ne, já jsem chtěl říct něco jinýho, říkat to nebudu. Dobře, no dobře, hele, mám tady další ještě patro. Jsem zvědavej, co teďko budeme mít zase nějaký další věci. Je tady tenhle ten Big Vic. You are in trouble. Máme problém, prej. Já jdu radši na stranu. Jo, radši. Ne, on jde za náma. Prej máme problém, ale jaký? Ale... Je, fakt že jo? Co, já jsem maně předvídala. A je tady s náma. Ne, ale je na kraji, tak dobrý. To je ten, co tady byl jako na tom začátku, že jo? Jo. Vůbec to tady jako třeba nevím o co go, jako tady s tím Big Vigem. Prostě proč tady jako je? Já nevím. Já no opposition. Ten kluk už ten hotdog nedá z té ruky. Jo, nechtěla bys taky hotdog? Ne, už mi vytáčí, jak to furt říká na hlas. Jo no. Jaký na prd. Dobré. Co je... Záchod? Asi jo. Tak nějaká... To je jak z portálu lidi, pokud víte o co go. Tak mi to teda přijde jak sex misa. A, přeskočil jsem to, ale dostal jsem se ven. Já ne. Co se sakra bylo zase za... Já nevím. Já nevím. Hele, opravdu těch pater tady je opravdu hodně a jsou strašně fakt šílený. No to teda. Až teda jako nedávají logiku trošku. Vůbec to nedává Nevadí. Logiku. A furt s tím hotdogem, už je to fakt otravuje jako. Ten hotdog je fakt otravnej, ne že ne jako. Dobrý, máme tady další ještě patro? Jo, já už tady zívám. Jo, no tak Maki zívá vždycky. Je! Já jsem spadla. Proč na nás to spadlo, sakra? Já jsem hápala. Já nemůžu nic dělat ani. Já taky ne. Máme tady menší magořinec lidi. A vidím tvoji nohu. Já jsem si vzal tako do ruky. No, vidíš, vidím tvoje nohy. Mojí nohu? Jo. Pej, pomoc. Ach, bože. To bylo fakt dost divný. Nicméně, dáme si teda ještě jedno patro. To už bude asi poslední dneska, lidi. Jsem celkem zvědavý, co teďko na nás teďko se vyplivne. Jasný, aspoň kolik to do 12 všeho dobrýho. Přesně tak, do 12. Nevím, prostě příští místnost je 12, tak do 12. Chápu, do 12 všeho dobrýho. Je! Yeah! Co to? What? Co? Dobře. Já nevím, nějak bych to nazvala, ale vůbec nevím jak. Magořinec? Ne. Dobrý. Já myslím, že tady zůstanou. Ty jsi tady s náma, s nima tady chtěla být, viď? Jo. Bože, já jsem celkem rád, jakože tady nejsou. Ale lidi, škoda. Tady to je asi nejlepší čas to ukončit. Doufám, že vám se to líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme ještě u nějakého dalšího elevatoru, protože ty elevatory mě fakt baví.
A je to fakt super, jako. Je to super, hej. Možná ještě stihneme ještě jedno patro. Ty prostě chceš. Kachničky! Kachny! To je hustý. Dobře. A kdo by nechtěl, aby padaly kachničky? Jo, to je pravda. Kachna, vem si! Cože? Tady kachnička přede mnou je. Ne, jo. No. Mám kachnu! Potvory. Ale, mám kachnu. Maky. Víš co, seš chamtivej. Jak to, mám kachnu. Seš chamtivej. Nej, nej, mám kachnu. A můžu s ní takhle dělat zvuky. No, super. Dobře lidi, teď to ukončíme, doufám s vámi nejako líba, pochopit to like a my se uvidíme někdy příště u dalšího Elevator s Maky. Tak jo, milice, čus. Čus.